Thank you.
A ty, trošku to sklidněme, jo? Trošku je to halo fotbal. Devítka, víš to štěl? Halové! Vídek, jo? Říkáme! V 79. minutě na straně domácí dochází k dalšímu střídání. Do nohu jde s číslem 5 Melicharek Filip. Do hry se zapojí s 15. Mencel Patrik. A s číslem 17 odstupuje Václavíček Dominik. Do hry se zapojí místo něj s číslem 16 Derner Šimon. Nemáš mapa!
Thank you.
Tímto vás srdečně zvu na zítřejší utkání týmu A.